Praha se poprvé zapojila do projektu Edward, který je od roku 2016 součástí Evropského týdne mobility. Autorem projektu Edward je Evropská organizace TISPOL, která sdružuje policejní složky, které se zabývají bezpečností silničního provozu. Je to, řekněme, jedna z několika preventivních akcí. Organizace TISPOL pořádá i dopravně bezpečnostní akce, který se Česká republika již několik let účastí. Edward upozorňuje právě na ten cíl, alespoň jeden den v roce mít bez oběti na silnici. Je to tedy cíl symbolický, ale důležité je, že právě je to o vlastním postoji, takže upozorňuje na to, že máme začít u sebe. Bohužel hlavní město Praha je velmi specifické svým provozem a právě chodci tvoří tu drtivou část toho celkového počtu usmrcených. V loňském roce to bylo 17 usmrcených, z toho 11 chodců. V letošním roce k dnešnímu dni evidujeme už 24 usmrcených osob na území hlavního města Prahy. V rámci projektu byla také slavnostně zahájena veřejná výstava 17 andělů. Tak do organizace této výstavy se zapojila hlavní město Praha, městská část Praha 2 a potom i BESIP. A také v neposlední řadě policie. Tak smyslem výstavy je upozornit na bezpečnost dopravy. 17 andělů symbolizuje 17 obětí dopravních nehod v roce 2017. Výstava zaměřená na Evropský den bez úmrtí bude k vidění tady v jižní části Karlova náměstí až do 18. listopadu. Lucie Sinková, Televize Praha.